jakkoliv vyjádřit k tomu, že byste měli přijít na stream 7. prosince na The Game Awards, nejenom kvůli jako jednomu jistému traileru, ale kvůli ještě jednomu. Avatar vychází, myslím, toho 7., ale vzhledem k tomu, že to je Ubisoft, tak to bude mít voden dřív minimálně. Udělat, rychlou jak udělat moje rychlý dojmy z Napoleona. Uh, Napoleon 2023 je super zkratkovitá verze extrémně komplexního a, a událostma nabitýho života, kde ty hlavní motivace Napoleona jsou taktéž fakt zjednodušený až jako na úroveň, kde opravdu je vlastně vykreslený tím Ridley Scottem a jako incelní mamánek, dychtící pouznání jediných ženských, která vyloženě se v něm zklamala zhruba tak po prvním roce, ty v jejich vztahu. A je to opravdu na úrovni absolutní ubohosti. Takže ten napoleonský komplex je tam jako brutální. Ten napoleonský komplex je tam neuvěřitelný. Tam opravdu, on je vykreslený ve stylu, že Aaaa! já si prostě nemůžu nikdo mě respektuje, moje máma a pak je tady ta ženská. Já jdu dobít, já jdu doslova dobít svět a stejně nemůžu vosonit tady je tu jednu borku, takže jdu střílet do pyramid. Jako. Takže to je to to je to lesto. Každopádně i přes tady lesty, jakoby věci, který, A je to sestříhaný do. To regulérně sestříhaný. Hrozně. Minimálně ta první hodina a půl je, to je ty scény prostě tam takhle to stříhají, takhle to řežou, takhle, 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 furt tam prostě jumpka, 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 tam je víc jumpka, tu je když smusa točí vlog a je celkem jako jasně vidět, že je to vlastně, je to ta base verze, která je připravená pro tu 4,5 hodinovou, která půjde na streaming, na Apple TV, jo. Takže takže jako je otázka, jestli prostě si nechceš počkat na ten finální produkt, který možná bude lepší, jako to občas prostě bejvá u Ridley Scott filmu a nejenom jako u něj. Pak je tady ještě jistý fandom nějaký, jak on se jmenuje ten trouba, Zack Snyder. Tak to je taky jako trošku podobný, že tam to vždycky určitě fixne, ta 4 ku 3, černobílá, 4,5 hodinová verze. Ale i přes všechno tohle musím říct, kde bylo skvělé vidět pořádný historický 200 milionový film na velkým plátně v kině, kde nejsou žádný menšiny, kde nejsou žádný LGBT, kde je to staromilský, hutný militární zážitek, kde tam jsou, pušky, tam jsou kanóny, kde tam jsou pušky, lidí, tam střelný prach, bombardují se tam. Budej se tam, budej se tam, šavlema. No je, yeah, je. Yeah. Mm. To to mi chybí. To jest to mi chybí a to publikum prostě proto jako není moc v kinech. Na druhou stranu, publikum už teďko není v kinech. Ani na Marvelovky, takže... A řekni ještě něco o kavalérii. O můj bože, a ta kavalérie! A jak se tam ještě ty Briti normálně tam udělali takový šik, že je nemohli proniknout a jenom je tam kosili dvěma řadama pušek. Ugh. Huh. No nádherný, jako. Nádherný. Takže to ono, takže... No každopádně jako Joaquin Phoenix byl perfektní pro toho Napoleona, pro on celý film, ty tři hodiny, on má výraz, jak kdyby mu doma někdo ženu. Což je vlastně velká zápletka první půlky, takže... to Takže to jako trefil dobře. Takže to, no jako hej, no, takže... Napoleon umřel nebo stvořitel drží naživu, aby se lépe prodával merch? To nechápu. Takže to, takže fakt jako... Mě to bavilo. A mě to má tři hodiny a utíká to jako docela dost rychle, I když tam není ani zdaleka tolik bytek, jak by se mohlo zdát. Je tam hodně těch konverzací mezi ním a Josefínou a, a samozřejmě pak jako ty politické intriky, které tam probíhají v Paříži. Tak to utíkalo super rychle. Jako, kdybych měl vybrat, kdybych měl vybrat top 3, třeba 3 velký, 3 velký, 3 hodiny, 3 hodiny plus filmy, podle toho, jak rychle ubíhaly. Oppenheimer ubíhal absolutně nejrychlejš, Napoleon ubíhal docela dost svižně a hluboko, hluboko pod ním je Killers of the Flower Moon, který jsou tak neuvěřitelně dlouhý, že jsem myslel, že se opravdu vyspím v tom IMAXu. Takže to... Takže každopádně, každopádně, hale, jako. Vzhledem k tomu, že tvoje další možnosti tenhle měsíc na to, může, na co můžeš jít do kina, jsou The Marvels. Perfektní načasování. Perfektní načasování. Moje upřímná reakce na The Marvels. A nová Disneyovka, která nechytá moc dobrý recenze a dokonce i teďko na tržby prohrála první víkend. První víkend! proti druhýmu víkendu restartnutých Hunger Games. Disney nemá dobrý rok, 300 milionů minus na, na tom, na Indym. Teďko 300 milionů minus na Marvels. <laughs> Teďko je prostě obrovský animák, tak jako zase nic moc, i když je tam klasická Disney princezna, jako ty dostávají strašný Elka, zdržení Disney Plus, Star Wars už jsou taky Je vy, totálně vyrejžovaný že reálně teď jako podle mě ten měsíc nejvíc vycházejí z toho ty Hunger Games, který jsem neviděl. A Napoleon, no. Ještě na konci měsíce je Dogman od Luka Bessona, ale to, to nevím, to, to, na to se nejdřív musím podívat, protože to byla předpremiéra už nějak včera nebo kdy, nebo předevčírem. Ten se říkal, že to je super, že to je lepší jak Napoleon, ale podle mě to je bias tím, že tam je doslova asi 20 psů. Takže chápeš mě. to je prostě, to je osobní bias, je to, to, se, ty... to je jak kdybych já měl hodnotit ty vole film, ve kterém hraje jeden jediný Tool song, že jo. A nože, a co zbývá pak v prosinci, tím jak není ta Duna? No zbývá vonka ještě, no. vonka, Ještě je ten poslední film Miyazakiho. Jo, to je ten chlapec a volavka, nebo jak se to jmenuje. A ještě byl trailer, před začátkem toho filmu byl trailer na film, na který jsem úplně zapomněl. Aquaman 2. Kde, i když už teďko je konec herecký stávky, tak Jason Momoa už se ani neobtěžuje ten film promovat a místo toho už mluví o tom, jak bude hrát Loba v DC Restartu. O, kamo, tenhle, ten rok je perfektní nejenom jako na crash těch komiksových filmů, ale první Captain Marvel dala miliardu. Druhá Captain, ty, ty Marvels, oni nedají ani 200 mega. To je prostě, to je sešup, jak totál, to je, jo. Aquaman jednička jak byl na Vánoce, čtyři roky zpátky, nebo to bylo, tak dal byl taky miliardu. Tak komen dvojka ty vole nedá ani 200 palet, podle mě, to ani ta Čína nepotáhá, protože tam už nebyly tak Kamo už i Číňanům, i Číňanům jsou u... komiksové filmy. Pane bože, prostě 13 let, 13 let čekáš na, no dobře, okej, okay, jako hele, řekněme, tak pět let, pět let čekáš na to, až přijde tenhle ten moment kdy opravdu začnou krachovat jeden za druhým superhrdinský komiksový filmy. Teď když ten, Teď, když ten moment přijde, tak já vlastně nevím, co mám na to říct. Já jsem absolutně, já jsem, emoce mě kompletně, emoce mě zastihly nepřipravenýho. Jo, ale Deadpool příští rok to nejspíš dvíhne. Jo, ale tak to je jednorázová věc, kterou nemůžeš opakovat jako čtyřikrát za rok. Jo. No, takže ve finále jsme se konečně, to vypadá, zbavili aspoň jako z velké části totálně saturovaných, kompletně průměrných až podprůměrných komiksových superhrdinských filmů. Bohužel to stálo to, že ty kina vypadají, že zase umřou ty vaje, ačkoliv přežili covid. Nejmno, jakoby, nejmno, bros, jako je to těžké. Teď mi ještě řekněte, teď mi ještě řekněte, že ty vole, co jako ještě, ještě že koncerty se teďko budou nedostupný. A už jako, už regulérně asi je čas si prostě jenom pořídit to vr -ko, takovýho toho bota, který ti takhle bude sát penis a si zůstat permanentně doma. Co je vlastně co jako dělat venku, upřímně. Myslím si, že bude skoro generální stávka. Než se to není na Volt tak jsem v pohodě. Ten mox před košky Jardy je sponzor. Já myslím, že už ani není na té lahvi, ne? Ne, není. Ty vole, není to sponzor, ale upřímně... Je tohle fakt dobrý. Je jako, jak složením, tak chutí. Já jsem na to, já jsem na to přišel poprvé už někde dva roky zpátky. A od té doby to většinou, od té doby to většinou... Od té doby to jako kupuju, ale tím, jak to nemá kalorie, ale zároveň některý mají kolagen, některý mají horčík. Všechno tady les Ty vole, regulérně? Regulérně? Pak jako, ty tohle, to, tohle to, to mám rád? To je jako evropský prime. Mm, je to totál, jsem viděl videa o tom. Viděl jsem video! Bro, můžeš být ale šlamka. A 60 kilový vychrtlí, Czech če? Cloudovi diváci ti budou psát do komentářů, že zdvíháš v gymu internet není reálný místo, stejně jako Twitter. Mm -mm. to nejsou elektrolyty. Elektrolyty mám tady v tomhle tom. To je Michalův americký drink. Gotiku jich za pět, jak to jde. Evo jich za 23, Peťulko jich za 27, Maminko jich za 87, děkuji ti. Dí. Patrice dík za stovečku. Smarty nápoj je best. Já mám radši jiné smarty. Já mám, já mám radši jinak, smarty. Určitě brzo vyjde ta skvělá reklama, kterou jsem natáčel, kterou jsme natáčeli 14 hodin po Praze. A vy si řeknete, tak tohle tak tohle je banger. Tak tohle je banger. Zkuste si někdy mana drink. Manu jakož to výživ, jako normálně výživu, nebo má nějaký drink, nebo myslíš čistě jako manu jako tekutý jídlo. Pre manu jsem tak rok a půl docela pilno no. To pomáhalo někdy jako jíst v moment, kdy jsem nechtěl žvíkat. Myslíš gádovou reklamu? A uh, ne. To jsme odčili minulý rok, to jsme učili jinakší. Co máš za hodinky? Hamiltony, co měl Captain America v prvním kapitánovi Amerikovi 2011, ale to nikoho nezajímá. Důležité je, že měl Dr. House v prvních šest sérií. Já to ochladím. Mně se líbí, jak já jsem regulérně se někdo zeptal na World of Tanks před půl hodinou a včetně jsou dva frajeři, kteří píšou takovýhle slovky o tom, jaký je nejlepší tank a jestli pojebali prémiovou měnu, tu special munici nebo ne. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že říkám, že tě zhejtějí za tu spolupráci, ty prostě World of Tanks MF3, co na tom mají 10 000 hodin a je to jejich primary hra, dost často jediná. Vyloženě, to prostě jsou ty týpci, co ty vole do sebe vrazej v MHDčku a smidrc do bundy. Jo, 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 jaký tank měníš? Z... jaký tank měníš? Z... Fonko, kámo, no má, tohle by měli udělat s tou hrou a doma se začnou bavit a do sva přijedou a zjistí, že jsou nejlepší kámoši, ještě než dojedou na svou zastávku.